prosím přijdi. Prosím přijdi. Ještě jednou. Prosím přijdi. Ještě jednou. Prosím přijdi našeho třídního pana učitele Kustýře. Já jsem slepice, oni jsou pod mými křídly, tak jsou moje kuzátka. Já jsem taky kuzátko, a jsou starší kuzátko. Tady mám křídla, oni se tady schovají pod mý křídla, já to budu uchovávat. Pojďme zase. Tak já doufám, že už to půjde dělat zatky. Trošku strávalo. Tak, rozumíte mi? Dobrá. Takže ještě jednou bych jsem vás tady chtěl jménem přijít 4. L přivítat na poslední zvonění. Vítám tady pány učitele, paní učitelky. Prosím, potlesk.